náš utkání za domácí brankář Matěj Boršík. Tak Matěj, stručně se zeptám, kde dnes hledat příčiny prohry? Tak, že jo, nějaký ty góly padly po vlastně našich chybách, což jsme se i před vlastně zápasem říkali, že se máme vyvarovat, bohužel, že jo, góly padají z chyb a jejich soupeř se jako ty naše chyby potrestal. My jsme naštěstí jakoby snížili a pak v závěru vlastně prodloužení nějaká chyba střídání, musí se na to líp zapracovat, neměl by takhle padat góly a rozhodovat se takhle utkání v této lize. Můžeš nějak právě zhodnotit průběh prodloužení před tím inkasovaným gólem? Myslím, že to bylo dost vyrovnané, jo. Každý tým měl chvíli balón a to bylo takový nahoru dolů, úniky 1-1. A i nějaké zakončení slušné, takže si myslím, že to bylo dost vyrovnané naštěstí. Nebo jako, bohužel pro nás jsme gól nedali a bohužel oni rozhodli zápas v závěru. Tak díky za rozhovor. Já taky děkuju. Trenér domácích Lukáš Petřík, tak zeptám se stručně, kouček, kde dnes hledat příčiny prohry? Já myslím, že jsme dobře vstoupili do zápasu, že první třetina, ačkoliv jsme na začátku prohrávali. A zase tak si myslím, že byla celkem kvalitní. Konce se nám podařilo i vyhrát tu třetinu, si se nepletu, ale potom zase náš klasický projekt, kdy přestaneme dělat věci, které máme a snažíme se provádět akce nebo realizovat akce, které mají novou šanci na úspěch a naopak pomáhají soupeři se dostat do zápasu a místo toho, abychom prostě odskočili na víc gólů a zatloukali ten hřebíček za druhým, tak místo toho hrajeme vyrovný zápas, který prostě jsme prohráli díky tomu, že soupeř prostě byl silnější, jako klobouk dolů po té cestě a prostě byli silnější a dali ho víc a vyhráli. Můžeš nějak zhodnotit průběh toho prodloužení? Prodloužení to je taková hra 3-3, tam už to je od něho individuální výkonu. Já jsem úplně nevím přesně, jak to padlo, ale myslím, že tam asi bylo nějaké chybné střídání prostě, takže se na to podívám na video, ale myslím, že to zase byla prostě chyba z nějaké zneuvážlivosti a špatné střídání, myslím, v nepohodnou dobu. Tak děkujeme za rozhovor. Tak jsem to viděl asi. Hráč utkání za Ústí nad Labem Jakub Kolstrung, tak co byl dnes podle tebe důvod, že si odvážíte o bod víc než soupeř? No tak myslím si, že v té druhé třetině jsme se vyrovnali to soupeři. Myslím, že v té první třetině jsme byli trošku pasivnější, tam byl soupeřně aktivní, tam jsme možná byli trošku v nějakých benzínových bundách, my jsme nasazení, ale moc nám nejeli nohy. Ale myslím, že pak v té druhé třetině jsme si vytvořili nějaký způsobem tlak, my jsme měli šanci, škoda, jsme nám ještě nepřidali jeden dvě branky navíc, myslím, že by to bylo pod větší kontrolou. No a v té třetí třetině tam už jsme byli trošku pasivnější, nicméně z nějakých protiútoků a vytvořených šancí jsme mohli ten zápas rozhodnout. Bohužel soupeř má prostě kvalitu v těch 6 hráčích, takže to dobře se hráli trošku se štěstím v ruch 6 a potom v tom prodloužení, tam si myslím, že jsme byli o něco aktivnější, měli jsme víc balónek na čepelích, vytvořili jsme tam nějakou tyčku, nějaký břevno, takže potom vlastně 5 sekund před koncem naštěstí jsme rozhodli a jsem rád, že vezeme 2 body. No, tak ti moc děkujem za rozhovor. Díky. Hlavní kouč Ústí nad Labem David Stumer, tak co byl dnes podle vás důvod, že si odvážíte o bod víc než soupeř? Tak za mě to byla asi zlepšená hra od druhé třetiny. Domácí byli pro mě značně lepší tu první třetinu. Asi to bude klišé, ale samozřejmě ta druhá cesta nám moc nepřidala, nicméně tu první třetinu se tahli za kratší konec a od té druhé třetiny vlastně si myslím, že ta hra vyrovnala, bylo to nahoru dolů. V té třetí třetině si myslím, že jsme to mohli rozhodnout a mít za 3 body, ale průběhu toho zápasu asi spravedlivý a prodloužení. Tam si troufám, že jsme fakt byli lepší a složeně ten druhý bod vezeme sebou domů. Po tom gólu v posledních vteřinách druhé třetiny mi potom ve třetí třetině vaše hra přišla taková opatrnější, tak se zeptám, jestli byl plán ten výsledek ubránit a pojistit gólem do prázdne? Nebyl, čekali jsme samozřejmě, že domácí přijde trošku na aktivitě, protože budou chtít trošku zvýšit tlak. Chtěli jsme hrát furt vážně dopředu, nicméně jak to bývá, tak ne úplně vždycky to vyjde, takže nějaká trošku pasivnější hra tam od nás byla. Nicméně i přesto tam ty šance prostě na nějaké rozhodnutí byly, bohužel jsme je neproměnili a soupeř v závěru vyrovnal. Tak díky za rozhovor. Díky.